Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vylepšit nebo trošku předělat vaše oblíbené, ale obyčejné tričko jako takový upcycling. A dneska vám ukážu 3 nápady, co se s takovýmhle tričkem dá udělat. A tohle bude první díl a už můžeme začít. Tak, tohle je první nápad a tedy z toho obyčejného trička se dá udělat takováhle, jakoby halenka nebo takové vylepšení, taková blůzka. Tohle je takové jakoby průhledné a tady to je ještě našita. To je taková aplikace a to vám taky samozřejmě ukážu, jak se to dá na to přidělat. A jak se tedy tohle obyčejné tričko takovouhle aplikaci dá zlepšit. Tak, na tenhle první nápad budeme potřebovat to tričko, které budeme předělávat. Je to tedy takové jenom obyčejné jednobarevné tričko, potom samozřejmě jehly, žehličku, mám tady nůžky na látku, potom tu aplikaci, ale tomu ještě hned něco řeknu. A teď tady mám ten tyl, anebo něco takového průhledného. Tak a já začnu nejdřív touhle vlastně ozdobou. Mám tady tohle Ador a je to vlastně tuhle látku, která se tedy, ale jak vidíte, třepí, tak to budu muset nějak zapošít nebo to udělat tím cik-cak, to budeme muset ještě vlastně zakončit a budete nebo musíte vzít látku, která se netřepí, tak a potom budete potřebovat tuhle folii, vlastně nažehlovací. Na to si vlastně můžete vytvořit úplně cokoliv. Tak a ta folie je na jedné straně. Je to vlastně taková dvojitá lepící páska a přesto je takhle ta vlastně takový papír. Tak a takhle to přežehlím a ono se to vlastně přilepí na ten papír a musíte dát pozor na to, abyste to položili správně, jinak se vám nalepí ta lepící páska na žehličku a zůstane tam nalepená. Tak a potom, co to nažehlím, tak to takhle otočím a můžu si to vystřihnout. Musíte dávat pozor, aby se to pořádně naleplo, vždycky zůstat chvilku s tou žehličkou na jednom místě. A potom to budeme samozřejmě přežehlovat i z téhle strany, ale tenhle krok ještě ukážu samozřejmě. Tak a já mám vlastně bílé tričko a já jsem chtěla mít i to písmo bílé a proto tam udělám, nebo dám tuhle látku. Já jsem si to trošku odstřihla vlastně větší a budu to zahýbat. Tak, ale teď vám ukážu nejprve, jak uděláme ten nápis, jak vidíte, teď jsem to takhle udělala dohromady, nebo nažehlila na to, tady to takhle můžu otáhnout a mám tady tu vlastně tu lepící folii z té spodní stránky, nebo spodní strany a vystřihnu tady teď ten nápis, nebo co jste se tam vlastně namalovali, buď nějaký obrázek, tak a pro toho, kdo ještě nemoc dlouho šije, nebo ještě nedělá takovouhle aplikaci, tak byste měli začít asi s něčím jednodušším, protože to vlastně potom budeme prošívat, tak a ta folie je vlastně na to, aby mi to nikam se neposunulo
a to vlastne drží na jednom míste a ja to potom môžu jednoduše prošiť, tak a ja to tady teď takhle celé rozstřihnu, vystřihnu, pardon, tak, jak vidíte, takhle jsem to vystřihla opatrně, aby to tedy vypadalo tak, jak jsem chtěla. Je to trošku těžší, to písmo, takže já bych to na začátečníky, nebo pro začátečníky nedoporučila. Tak a teď ten papír tady pořádně opatrně odloupnu. Tak a já nevím, jestli to vidíte, ale každopádně to člověk cítí pod prstem, že je tam taková textura a že tam tedy je ta lepící folie. Tak a teď to opatrně přiložte na tu látku, na které to chcete mít, tak možná bych doporučila ještě přesto dát nějakou druhou látku a pak přežehlit, a nebo se to dá udělat i s pečícím papírem, přežehlit to přes pečící papír, to jde taky. Tak, já jsem to teď přežehlila a teď to tady takhle obšiju, abych to tedy opravdu měla pevně. Tak a potom, co jste to přišili, tak já tu mám tady tuhle látku, jak jsem říkala, že se třepí a ty budu muset ty strany nebo ty okraje teď přežehlit a zahnout dovnitř a potom přišít. Tak, jak vidíte, já jsem to tady takhle přežehlila a teď to připevním k tomu tričku. Jestli si nejste jistí, tak si tady můžete taky dát tu lepící pásku nebo tu lepící folii na látku. Tak a teď musíte dávat pozor, abyste opravdu jenom prošili tu přední část trička, a abyste tady nepřešili předek a záda k sobě. Tak a já to tady připevním a potom to přišijeme. Tak a teď máme tu aplikaci hotovou, ale já to tričko chci ještě pozměnit víc a já to tedy tu spodní část ustřihnu a našiju tam jinou látku, která tedy bude tak napůl průhledná. Vytvořím si tedy jakoby takové kratší tričku a ta spodní část, pod ním bude vidět, že mám kalhoty anebo na sobě sukni, to bude prosvítat. Tak a můžete si to tedy oblíknout, to tričko, a naznačit si to tam, kde to chcete odstřihnout a musíte to tedy odstřihnout tak, aby ta přední a zadní část byly rovně. Tak a já jsem to tedy odstřihla a teď musím změřit, široká je ta přední část a ta zadní. Tak a u mě je to 45, tak a vezmu tedy šířku 2x45 a potom délku, jakou vlastně chcete. Tak a ta
délka se samozřejmě dá zkrátit. Budu mít tady tu přední část, zadní část a to sešiju tady na straně dohromady, takže to budu mít stejné jako to tričko, ale to vám tady ještě ukážu. Tak, já tady mám ty dva kousky, 2x45 cm šířka, takhle je přiložím na sebe. Tak a teď sešiju ty strany a budu mít tady vlastně tu nekonečný kousek látky, jakoby nekonečnou šálu to bude vypadat. Tak a potom, co jste sešili obě ty strany a to hlavní tričko, takhle ohnete dovnitř. Já bych to doporučila tak 1 cm a můžete si to tedy i přežehlit a k tomu takhle přidělám tu spodní část toho trička, ale začneme tedy nejprve tím okrajem a jak říkám, připevněte si to špendlíky, ale předtím to i přežehlete a teď musím připevnit tu spodní část toho trička. Jak vidíte, já jsem tam takhle jednoduše nasunula a takhle to jednoduše připevním k tomu a takhle to bude celé připevněné a celé prošité. Tak a celé to mám teď prošité a mělo by to tedy vypadat takhle. A já jsem si i teď vlastně označila, jak bych to chtěla dlouhé. Já jsem to tedy udělala trošku moc dlouhé, ale to teď můžu zkrátit. A to se tedy celé takhle může změřit. A nebo tady můžete vlastně udělat rozpadek, to vlastně záleží celé na vás a tady by se tedy jenom vlastně rozpáral ten šev a muselo by se tam tedy trošku jinak přešít, ale já to tady chci udělat kratší a tak to tady odstřihnu. Teď jsem vlastně i udělala ten šev a tím už je i můj první nápad, nebo můj první upcycling nápad hotový. A tady mám tedy tuhle aplikaci s tím nápisem a to tričko je celé předělané. Vaše tričko může samozřejmě vypadat úplně jinak podle toho, jaké slovo použijete, jako podkladovou látku. Každopádně dá se tam použít skoro cokoliv. Je to opravdu hodně jednoduché, ta práce s tou folií, to hodně pomáhá, že ta látka se neposune. A takhle si člověk může vytvořit vlastně jednoduše originální oblečení a nebo i takhle vlastně udělat takový
takovou sadu, když máte látky víc, tak má třeba i sukně a takovéhle tričko, jako takový set. To tedy záleží na vás a na vaší fantazii. A člověk ani nepotřebuje toho moc na tenhle nápad. A to tedy byl ten můj první nápad a první upcycling projekt. A v dalším videu vám ukážu ještě další dva nápady, jak se dá takovéhle jednoduché tričko vylepšit. Jestli se vám tenhle nápad líbil, tak mi tam nechejte palec nahoru do komentářů. My byste si to vyzkoušeli a jak se vám to povedlo, nebo i to, co bychom si měli vytvořit příště. Já se každopádně na vaše komentáře budu těšit. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A ahoj zase příště!